Shut up and sit down. Lehkej nahoru jet? Nevím, ty vole. Já bych to zkusil jako první. Co hluboký písek, uvidíme. Jo, a to vyhrabeš jak hovno, zkus to, takhle tady je nejjednodušší tady. Jo. No. Kámo, kdyby se tam stál, tak to je úplně easy, totálně. Jo. Kdyby se samé stoupnul a prostě bys takhle vysjel, tak to vyjdeš úplně hrozně lehce. Je lepší stát, jo, i do toho výjezdu. A jenom to necháš se kroutit. A furt celou dobu stát, Okay. to je úplně easy. Když tě ukážu na tady to. Když jdeš dolů, to nevím, ty vole. To je jedno, dolů prostě nebrzdí přední, jo, moc. Dopředu tím tělem, tak tím líp vlastně, že jo, ale jako je to jedno. Hlavně, aby si stál pevně v těch stupačkách a ty nohy měl pevně, jako. Jo. Tak nějak, nebo ne pevně, jako prostě těma kotníkama takhle nějak držíš a tak prostě to kleve pod náma, vůbec to nevadí, nikdo si to takový nic neudělá. Je na to jí to. A to zkusím ještě jednou. Jo. Nice. Pohodička. Já nevím, jestli já bych chtěl, ale jestli to chceš si jít střídět, ale zaprutně. Nechci. Děláš jakoby to samou píčovinu, co jsem dělal vždycky já. Když jsem stál, tak jsem to nohy měl takhle. A ty musíš mít přitom jako rovně normálně. Když si stoupneš, tak máš tu... Když si stoupneš tak, aby ty nohy měl rovně. Prostě, že jo, ty lejtka. No. Bylo prostě k zemi, jako když stojíš normálně. Akorát to uděláš tím, že vystrčíš prdel víc, záda jakoby. Jo. Pak ti to jako jde, protože děláš to samý, co vždycky dělám já, no, že jsem takhle. Jo, pokrčenej. OK. Takže narovnat trošku ty nohy. Jo, když budeš jít takhle, tak to bude fungovat líp a ještě k tomu bude jít Jasně. Takže prostě, akorát je to na píču si takhle ohejbat. Takový... Mě trošku posílám furt do sedla, protože jak trošku nakopl Joe jakoby spát. Jo. To je do oprca.
fuj. Fuj. Si píčo. Pohoda, ne? Pohodička.